Tady je Einit. Tady Sabu. Ansa. Lee. A máme tady rozhovor s Kim Min-soo. Takže první otázka na tebe je, co tě přivedlo ke K-popu? Takže dozvěděla jsem se o tom třeba z kamarádky, začala jsem se to nějak vyhledávat, pouštět a pak se mi to fakt jako začalo líbit. Prostě I love K-pop. Tak druhá otázka, já bych se ráda zeptat, co je tvá nejoblíbenější skupina K-pop? Tak já fakt mám strašně ráda Stray Kids, jo, ale mám ráda i Blackpink a Baby Monster, to jsou 3 top skupiny. Tak třetí otázka je, co je tvoje prostě nejvíc oblíbená písnička? Jedno. No, tak to je těžký. Tak, říkej. Moje Ale oblíbená... jenom jedno. No dobře. 2 můžeš. Je to jedno. Tak já řeknu, kterou mám... Povídej, prostě to řekni. Takže mám fakt ráda písničku Godsmanu, to je od Stray Kids a taky Walking on Water. Je dobrý. A další otázka bude, že ti řeknu vždycky nějakou skupinu a ty řekneš tvojho oblíbeného člena. Nebo klidně 2, jo? Tak, Baby Monster. No, tak tam asi... Já nevím, třeba řeknu Chiquita, tu mám ráda. Stray Kids. Hyunjin a Felix. A třeba aespa. Karina. A kdo je tvůj nejoblíbenější z G-Idol? Já nevím přesně, počkej, jak se jmenuje? Bývala v Pink Punk, já se nemůžu vzpomenout, pardon. Jo. Tak mám otázku, co říkáš na Rosenovou písničku, jestli už jsi ji slyšela? Jo, neslyšela a jako je docela hezká. Mně se jako, upřímně hrozně líbí. Já jsem taková, že třeba někdy se mi ty nové písničky tak moc nezalíbí a tak prostě si je pouštím a pak prostě jsou úplně bez písničky. Já to mám stejně třeba. Kolik z 10 třeba Like Jenny jsem takhle měla já. Asi zatím 6. A ještě vyšla nová písnička od Baby Monster, Ghost, tak jo. Jak se líbí ta? Ta se mi líbí, to je fakt jako hezké, má tam i hezký ty zvukové efekty, takže třeba 8. OK. Jo. A těšíš se na Blackpink comeback? Jo, fakt hodně. Jo. Jo, Chtěla bys na jejich koncert? Já taky. Jo, chtěla, ale všechny tyhle koncerty stojí fakt dost peněz. A na jakou K-popovou skupinu by si chtěla nejvíc jakoby na koncert? Stray Kids. Prostě Stray Kids. Okay. A víš o takový to, jak teďka docela se řešilo, že Stray Kids tam nějak na jejich koncertě se tam utlačovali lidi a oni museli ojejít, tam myslím, že Hyunjin potom to řekl a oni ho za to hejtili. Jo. Tak jaký na to máš názor? No, že jako chápu, že ty lidi třeba je mají fakt rádi, což já mezi ně patřím, že třeba ano, chtěla bych je obejmout, ale zase mi to přijde takový moc, že jako jsou slavní a lidi je mají rádi, ale přijde mi to takový moc přehnaný, že ty fanoušci se jako... A chtěla bych se zeptat, jaký máš třeba to, když si Felix na jednom koncertě sundal triko? Že je to spicy. Wow. Septej. A já jsem se chtěla zeptat, jestli nemáš nějaký fakt jako, že hodně oblíbený merch Stray Kids, který bys prostě chtěla hodně koupit. No tak já bych chtěla mikinu a ručník s logem, ano, s logem nás obličejema. Okay. A třeba od nějaký jiný skupiny, protože tohle bylo jen Stray Kids. Hodně jsme mluvili o Stray Kids, to je pravda. My jsme mohli jít někam trochu jako něco jiného. Třeba Blackpink, to má taky fakt hezký oblečení. Jaký máš názor na to, jak trénují prostě K-pop idoly, nebo jaký mají ty podmínky K-pop idoly? Jako je mi jich líto, ale zase chápu, že potřebují fakt jako se hejbat, že potřebují umět tančit, ale je mi jich i líto. Jako ano, ale tak třeba jde to už. Jo, to jo. Jako podle mě popravdě, jako když sem dostaneš, tak je to jako, že jsi fakt něco vyhrál a jako, že jsi tam dobojoval sám, jako, že jsi to zvládl. Takže fakt dobrý pocit podle mě. A teď, jak jsme se dostali k tomuhle tématu, tak jsme chtěli říct, že na to vyjde samostatný video o tom vlastně, jak máme názor na
to, co se děje v K-popu, tak jenom, že můžete očekávat takový video. A máš jakože díky K-popu ráda jakože i Koreu, anebo jenom ten K-pop a Koreu? Korea se mi líbí sama o sobě, i kdyby tam nebyl K-pop, ale fakt mám ráda oboje. Já bych se třeba o Koreji jakože nevěděla tolik věcí, podle mě, kdybych neměla. Já taky. To jo, ale Korea se mi líbí sama o sobě. Mají dobrý jídlo. A Seoul je hezký. Jo. Asi poslední otázka, co je tvůj favorite meme? Mýmy, jako ty mýmy se mi fakt líbí, jsou jako funny prostě. Ale jeden z mých oblíbených mýmů je, možná to někdo znáte, je to často v takových těch videích funny moments. Tam bylo prostě, nevím teď, co to bylo, já jsem to nepoznala, bylo to takový rozmazanější, ale zpívali tam něco o Changbinovi, že vypadá jak valrus. No, pak si to vyhledali a měli zachvaty smíchu, anebo když hráli Bang Chan a Felix Uno,